rychle odklikám na začátek a začnu tady, takže po tomhle extempore omlouvám se. Já navážu tím, že v podstatě situace svým způsobem a trošku možná nečekaně, ale podobná jako v lesích, je právě také na zemědělské půdě. Já jsem měl tady za úkol povídat něco o breberkách. Tenhle obrázek, který asi všichni znáte, dělá celkovou bilanci uhlíku. A tady jako na tom je zajímavý v podstatě jenom to, že ten systém za normálních okolností na zeměkouli je nebo býval vybalancovaný, než tam přibyly ty emise způsobené člověkem. A ten rozdíl je mezi tím, co člověk přidává, mezi tím, co je schopný ten ekosystém, ať už terestrický nebo vodní, z toho, co jsme přidali, vzít zpátky. A je toho prostě méně, než kolik vypouštíme, to je obecná znalost. Ale proč já tady ten slide ukazuju, jednak jsou tady nějaké ty celkové čísla, ty teď nebudu rozebírat, ale je tady šipka mikrobiální respirace a dekompozice z půdy, která za normálních okolností má nějakou hodnotu a já se vám pokusím teďka naznačit, proč vlastně dochází k významnému navýšení tohoto čísla v důsledku právě lidské činnosti, konkrétně intenzivního zemědělství. A jenom abyste věděli, proč to celé povídám, tak tady je slide, který ukazuje spoustu různých typů půdních organismů, které hrají v tom procesu, jak už v lese podotýkám, tak i na tom poli v zásadní roli, kterou teda brzy představím. A jde o to, aby jsme v podstatě nějakým způsobem dokázali systém, který automaticky fungoval a v podstatě způsoboval to, o čem mluvil taky Jakub, a sice akumulaci nebo sekvestraci uhlíku v půdě, aby jsme dokázali znovu restartovat. Tento obrázek ukazuje, řekněme, standardní fungování dobře fungující půdy, kde na povrch půdy, anebo teda taky pod povrchem ve formě kořenů a kořenových exudátů, vlastně zachycená biomasa nebo organická hmota díky fotosyntéze vlastně vstupuje do toho půdního prostředí v podobě, já to tady mám v tom boxu, mrtvá organická hmota, není to teda úplně přesný, protože ty exudáty jsou něco jiného, ale v zásadě je to mrtvá organická nebo organická hmota, která se dostává do půdy. A ta nejpodstatnější věc je, že ta organická hmota obsahuje velké množství zachycené energie a současně samozřejmě obsahuje uhlík, zachycený teda v té fotosyntéze z ovzduší z té podoby CO2. A ten organický uhlík, tím, že je plný energie, tak je zajímavý pro půdní organismy, ať už jsou to ty primární rozkladači, půdní mikroflora, to znamená bakterie a houby, anebo naopak organismy, které se vlastně těmito bakteriemi, houbami a také mrtvou organickou hmotou živí, a to jsou ty právě půdní živočichové nejrůznějších velikostí v obrovských počtech. A to nejpodstatnější, my máme zažité ze školy, že to, co se děje v půdě, je vlastně rozklad té mrtvé organické hmoty s tím, že se znovu uvolňují minerální živiny, uvolňuje se CO2 a vlastně ta minerální výživa se dává k dispozici znovu zpátky teda rostlinám. Takže se v podstatě recykluje a z toho taky vycházejí ty úvahy, že když používáme vlastně tento systém, tak je vybalancované množství CO2, které teda vystupuje z půdy a které vstupuje do půdy. Ve skutečnosti, ale ve zdravé půdě, a to je ta zásadní věc, je určité malé množství toho uhlíku dlouhodobě do půdy ukládáno, protože tady v tom procesu rozkladu, kromě těch rozkladných procesů, které jsou tady vyznačené žlutými šipkami, tak ještě existují procesy syntetické, tam dochází k takovým velmi složitým, teda organickým reakcím, které vedou k vytváření poměrně hodně stabilních uhlíkatých látek, kterým my říkáme humusové látky, a ty jsou teda v různých kategoriích, ale některé z nich jsou dlouhodobě relativně těžko rozložitelné a zůstávají v půdě jako zásoba toho uhlíku. A to, co já se vám tady snažím říct, je, že dobře fungující systém odebírá z okolí o něco víc uhlíku, než ho zpátky uvolní. Část se vlastně ukládá do půdy a tohle není ta část, která se uloží do půdy, není možno ji brát jako takový ten pohotový půl, který se vlastně, kde se vyrovnává
to množství odebrané a vypuštěné a z toho důvodu to má charakter de facto fosilního uhlíku, čili je to uhlík, který je dlouhodobě uložen a nevrací se do toho okruhu, jaksi do toho ovzduší. To má obrovskou roli, protože dlouhodobě teda půdy fungují jako sink, jako místo, kde se teda uhlík sekvestruje a ukládá. A tady máte u každé té kategorie velké červené plus, a to je proto, že v tom normálním systému dobře fungujícím je vysoký počet teda půdních organismů, ať už teda rozkladačů primárních, nebo těch, co je regulují, co je požírají, nebo co rozdrobují tu organickou hmotu, narůstá množství humusových látek. A to, co je podstatné, že tou souhrou činností těch rozkladačů a plus teda vytváření těch velmi složitých organických molekul vzniká něco, čemu říkáme půdní struktura. A ta půdní struktura je naprosto kruciální a zásadní proto, aby voda dokázala držet jednak ty minerální živiny, které se tam můžou nějakýma různýma typama vazeb držet v té půdě, to znamená nestrácejí se z půdního profilu, a současně ta zkomplikovaná, složitá půdní struktura je předpokladem pro navyšování kapacity pro udržení vody v té půdě. Čili v podstatě ten proces toho rozkladu není jenom rozkladný, to je první message, a druhý vytváří nejenom vlastně zásobu uhlíkatých humusových látek, ale současně sám pro sebe vytváří prostředí přes tu půdní strukturu, které umožňuje, že v té půdě je možné zadržet více živin k recyklaci a současně více vody, což má teda v tom ekosystému obrovský význam. Tento režim já nazývám teda pracovně akumulační, protože v zásadě vychází z toho, že se akumuluje uhlík v půdě. A teďka, co se stane, když z toho uděláme intenzivní pole, když to uděláme já se omlouvám, to mám tady slovenský, ale to snad nebude vadit. Když z toho uděláme intenzivní pole, tak se stane několik věcí a ta nejzásadnější je, že se vlastně soustředíme na produkci určitého typu plodin, které jsou navíc na té ploše v omezeném čase většinou a současně jsou saturovány z hlediska živin dodávkou hnojiv. V tom intenzivním systému dramaticky narůstá objem minerálních hnojiv, které se dostávají do půdy. A současně to, co se urodí, teda to, co všechno je nad vlastně povrchem půdy, tak máme tendenci využít teda pro lidské potřeby, ať už teda jako potravinu nebo krmovinu a případně taky jako biomasu na další zpracování, třeba na spálení a tak dále. V důsledku čehož nastává stav, kdy vlastně z té vyprodukované organické hmoty v tom ekosystému zůstává vlastně pro tu půdu jenom velmi malé množství těch pozběrových zbytků nad povrchem země plus ty kořeny. Kořeny v těch bezlesích ekosystémech většinou bývají velmi významným objemem nebo významným zdrojem organické hmoty, nicméně na intenzivních polích to tak není nebo nemusí být, a to je právě proto, že se tam v podstatě ad libidum, to znamená podle potřeb těch rostlin, dodávají ty minerální hnojiva a ty rostliny nemají potřebu vyvíjet mohutný kořenový systém a vyhledávat vlastně ty živiny, takže se vyvíjejí jenom v daleko menším objemu, než by tomu bylo, kdyby teda rostly třeba na nějaké přirozené louce. A v důsledku toho se děje jedna zásadní věc, a sice, že dramaticky se zmenšuje ten přídavek toho opadu nebo mrtvé organické hmoty do toho systému, který přichází každoročně, protože je nahražen hlavně těmi minerálními hnojivy. A co se děje v půdě v takové situaci? Samozřejmě pro půdní organismy, pro ten systém těch rozkladačů, je mrtvá organická hmota v podstatě hlavním zdrojem energie a v momentě, kdy není dostupná, tak nastává to, že se dramaticky vlastně omezují jak teda ty primární, tak ty sekundární rozkladači a ubývá jich. Nicméně, protože ty primární rozkladači, to znamená zejména bakterie, jsou jaksi geneticky mimořádně plastičtí a jsou schopni měnit své vlastnosti podle podmínek prostředí, tak se vlastně v takovýchto podmínkách vyselektují ty skupiny nebo
kultury bakterií, které jsou schopny spustit, jako zapnout vypínačem, spustit produkci enzymů, které jsou schopny rozkládat v půdě ty humusové látky. To znamená, to, co je dlouhodobě netčeno a nechává se to ve spižírně, v zásobárně, jako nějaká fosilní organická hmota, že přibývá humus, se najednou stává tím jedním z hlavních zdrojů energie právě pro ty půdní rozkladače a ty půdní rozkladači vlastně zapnou jiné enzymy a začnou rozkládat tu dlouhodobě schraňovanou organickou hmotu, což má za následek, že se začne teda uvolňovat ten uhlík nejenom z těch procesů z rozkladu čerstvě mrtvé organické hmoty, ale taky právě se začnou rozkládat ty humusové látky. To má za následek, že ten poměr mezi uhlíkem, který je sekvestrován a uhlíkem, který je uvolňován, je logicky se obrátí a začne se uvolňovat mnohem větší množství CO2, než kolik se sekvestruje v tom systému a půda se stává v podstatě zdrojem, tak jak bylo popsáno. Je to v lesích velmi podobně jako v těch intenzivních polích, akorát v těch intenzivních polích je to, řekněme, výraznější z hlediska krátkodobého pozorování. Takovým jakoby úsměvným vedlejším projevem toho je, že v minulosti se biologická aktivita půdy jako pozitivní fenomén měřil právě množstvím vydýchaného CO2 a mělo se za to, že když ty hodnoty jsou v určitém rozmezí, tak ta půda je v pořádku, ale takové měření samozřejmě nerozlišuje, jestli ten CO2 má původ v té čerstvě mrtvé organické hmotě anebo naopak v těch zásobách té kvázi fosilní. Takže my jsme velmi dlouho měli pocit, že ta půda jakoby kvázi funguje normálně, dýchá normálně, ale přitom už se degradovala, protože v podstatě ty půdní organismy rozkládaly ty dlouhodobé zásoby. Tomuhle procesu já teda tak eufemisticky říkám, že půda místo, aby teda recyklovala tu organickou hmotu, která se do ní každoročně dostává, tak začne de facto požírat sama sebe. A protože jsem předtím říkal, že ty humusové látky jsou naprosto základním předpokladem pro vytváření půdní struktury, v momentě, kdy je začnou ty organismy rozkládat, dochází k tomu, že se začne bortit a likvidovat i ta půdní struktura. To znamená, že současně se snižuje kapacita vlastně té půdy, ty recyklované živiny, i tu vodu a konec konců i jako vlastně vytváření prostoru pro život těch půdních organismů, všechno se začne s tou strukturou ztrácet a zhoršovat, což má za následek mimo jiné i to, a to je pozorovatelné přes dlouhodobý vývoj, že to množství dodávaných minerálních hnojiv musí se rozkládat do času a musí se postupně zvyšovat, protože ta schopnost té půdy na té struktuře, ty minerální živiny i ty dodané udržet jako výživu pro pěstované rostliny se snižuje, protože se degraduje půda, zhoršuje se její struktura. Znamená to, že ty minerální hnojiva, jak se kdysi přidávali jednou za několik let, potom jednou každý rok, dneska už máte modely, kde se vlastně hnojí jako několikrát ročně, a pokračuje to dál v té diskusi k tomu, že budeme dávat každé rostlince v kapkách ke kořínkům právě to, co je schopna odebrat, protože šance, že se ty živiny dlouhodobě udrží na půdní struktuře, se zmenšují. Čili režim předtím, který akumuloval uhlík a organickou hmotu akumulační, se mění tímhle s tím intenzivním hospodařením na režim exploatační, kdy dochází v podstatě k rozkladu té dlouhodobé zásoby a to je to, co chci říct, podstatné, že my vlastně že tento uhlík, který se takto z půdy uvolní, je roven svým efektem vlastně uhlíku, který bychom mohli nazvat fosilním. Jenom abyste měli představu, na těch intenzivních polích, já jsem počítal podle těch bilancí produkčních a tak dále, podle toho, jestli budeme sbírat třeba z obilného pole i tu slámu, tak může dojít k tomu, že z té naprodukované biomasy na tom poli zůstane něco mezi 10 až 15% vyprodukované biomasy, čili ten systém ztrácí asi 80, 85, někdy i více procent vlastně toho, co tam normálně v tom normálním systému je dodáváno. Tak. A už se blížím teda jenom k tomu, abych to doložil na příkladech. Tady ty dvě mapky ukazují dvě zajímavé věci. Vedle sebe máte
vlevo mapu intenzivního zemědělství na evropském kontinentu a vpravo máte mapku obsahu organické hmoty v půdě. Připomínám, že když se lidská společnost usazovala k zemědělství, tak si vybírala samozřejmě půdy nejúrodnější a půdy, které měly vysoký obsah organické hmoty, kromě toho severu samozřejmě. A když se podíváte na ty kroužky, tak dneska ta situace je taková na tom pravém grafu, že v těchto oblastech, což jsou oblasti nejintenzivnější zemědělské výroby, tak je v podstatě ta žlutá barva nejsvětlejší, to znamená, je tam nižší obsah organického uhlíku než v okolí, a i když to v minulosti bylo samozřejmě jinak. Ty hodnoty byly teda různými studiemi vyčíslovány a dlouhodobě ten odhad je, že jsme intenzivním zemědělstvím ztratili dodnes 30 až 50, ale já jsem viděl to rozmezí rozepsáno na 20 až 67% organické hmoty, která byla předtím jaksi sekvestrována a uložena v tom půdním horizontu. A proč to celé vykládám je, že v těch bilancích i v tom velikém grafu, který jsme viděli, který tam dával Jakub Hruška, tak jako na tyhle ty emise je ten zřetel brán jenom velmi částečně. Tam jsou ty emise ze zemědělství většinou vázány na krmoviny, na produkci masa a tak dále, ale tyhle ty věci, co se vlastně, kdy se navyšuje vlastně to uvolňování uhlíku z půdy, tak tam ty propočty počítají z podle mého přesvědčení výrazně menšími hodnotami, než které právě ta intenzivní zemědělství způsobuje. Takže když to všecko zesumíruju, tak mám tady takovýhle, jak si řekněme, graf, který sumarizuje tu situaci. Ten přirozený režim, který já teda nazývám akumulační a který je udržitelný, je nahoře, který zabezpečuje tu celou šíři vlastně půdních ekosystémových služeb, samozřejmě vždycky podle těch konkrétních podmínek na daném místě. A ty vlastnosti, které vidíte vpravo, jsou prostě ho definují, to znamená tam mnoho organické hmoty, tím se zlepšuje struktura půdy, je lepší vodní kapacita, vážou se živiny, půdní organismy jsou početné a v podstatě tam není potřeba, jak si s tou půdou nic dělat, není potřeba dodávat žádnou energii na to, aby ty všechny funkce byly zabezpečeny. Na tom spodním konci je to nejintenzivnější zemědělské pole anebo taky velmi intenzivní lesní hospodářství, kde vlastně mrtvá organická hmota, buď to tím, že ji odnášíme, nebo tím, že ji vlastně otevřeme k rychlejšímu rozkladu v případě lesa, tak jak Jakub popisoval, tak vlastně nedoplňuje to, co je potřeba. Půda degraduje, vodní kapacita klesá, v důsledku toho nastává eroze, která dále vlastně odnáší tu půdu i z místa. Živiny se ztrácejí, ať už vylouhováním nebo povrchovým odnosem. Půdní fauny je málo a mikroflora je zjednodušená a vlastně někde uprostřed je úroveň, které já říkám udržovací, kterou nemáme dneska jasně spočítanou pro různé zemědělské systémy, třeba pro různé produkce. My dneska nevíme, jaké je to množství přesně organické hmoty, které je třeba minimálně buď to na té půdě nechat, anebo doplnit formou organického hnojení, aby alespoň nedocházelo jaksi k té negativní bilanci z hlediska úbytku organické hmoty a degradaci struktury. To znamená, že přinejmenším bychom měli znát tyhle ty hodnoty a měli bychom se snažit si ten systém držet na té úrovni té žluté elipsy anebo nad ní. A pokud jsme pod ní, tak to znamená dodávání energie, ztráty CO2, zhoršování teda nebo přispívání ke klimatické změně a všechny ty další důsledky, to znamená nutnost hnojení, závlah, protierozní opatření a tak dále. Že já bych asi tady skončil a jestli teda, já jsem se snažil být rychlý, ale snad to bylo aspoň trošku srozumitelné, ono je to výcud z daleko větší přednášky, ale v rámci času asi více se nedalo stihnout, takže děkuju.